Tak jeď. Ty vole. Ty vole, Lukáši, dobrý. Ty vole, downhill. Martinku, Martinku, úsměv. Magi, úsměv. Bude to na YouTubeku. Fakt jo, jdi do prdele. Lukáši, tak jeď, ne. Downhill a la Lukáš. No. Ne. To já ti to večer pošlu na profil. Možná ještě za hodinu. Padá mi ta štička, je to v prdele, takže natáčím. Hej, Honzo, pojďme tak rád. To jsou vole. Martina. Ty jsi dělal prdele. Šlapky neexistují, to není kolovova. To je prkno. To má takovou desku, která je jako, že má takovou menší vanu. Pryč, šlapka je vedle mě. Martina, doběhne mě. Dělej. Jo. Dělej pas. Ano, lásko. Tak. A ty natáčet nesmíš, jak k tomu má autorský práva. To se bude natáčí. Ty vole! Já to seru.